Vítejte u Jorskových recenzí. Vítám všechny mé diváky, mám teď několik novinek, které se teď dějou a je to plný internet, takže chtěl bych taky se k tomu vyjádřit. Probíhá samozřejmě Disney D23 Expo nebo něco takového, D23 se to jmenuje. A nějak jsem se nezajímal o background celé této akce, předpokládám, že to je něco jako kon nebo nějaká věc, kde prostě Disney prezentuje své nové projekty. A odtud jsme se dozvěděli, nebo dozvídáme, protože dostali jde plno novinek, co se týče Marvelu a Star Wars. Každopádně ta největší novinka, co se týče Marvelu, tak ta se ještě odehrávala, nebo odehrává, nebo odehrála před tímhle ctím. A k tomu bych se určitě strašně rád vyjádřil. Jedná se o celou tu aféru se Spider-Manem z MCU. Pro ty, co nevědí, tak se začaly objevovat různé drby a různé zprávy ohledně toho, že Tom Holland, vlastně Spider-Man, odchází z Marvel Cinematic Universe, že se Sony a Disney nedohodli a tak prostě si ho Sony bere naspět a tak dále, blablabla. Kolujou takový ty fámy, jakože některý se přiklánějí k Sony, některý k Disney, hodně se proslýchá, že prostě Disney chtěli 50% víc z výdělků ze Spider-Mana a Sony na to nepřistoupili a radši si ho nechali a zrušili tu smlouvu předešlou. Samozřejmě pak jsou tady takový ty detailnější věci, ty, co se tím víc zabývají a říkají, že vlastně Disney sice chtěli 50% ze zisku, ale chtěli hradit 50% nákladů, plus jim nabídli, že vlastně zaštítí i jejich ostatní filmy pod Marvel Cinematic Universe, což by znamenalo, že Venom, Morbius a tak dále by byly propojeni s MCUčkem, to se ale Sony nelíbilo, odmítli. Každopádně je tady hromada různých teorií, hromada variant, každý ty internetový server, různý noviny a zprávy říkají něco jiného. Oficiálně ale se toho moc neví, takže bacha na to. Nevěřte všemu, co píše internet, protože internet v poslední době celkově je příživník tělec těch různých zpráv. Věřte pouze tomu, co vydají oficiální zdroje, což znamená Disney, Sony a nebo třeba Lucasfilm, nebo seriózní stránky, například Czech Star Wars Universe, co se týče Star Wars, tak Czech Star Wars Universe se snaží dávat pouze korektní informace, nešíří nějaké drby, nechytá se čehokoliv. Takže tato třeba česká stránka, ta je hodně dobrá. Ale co se týče teda zpátky k Spider-Manovi, tak oficiálně se pouze ví to, že, nebo říká se oficiálně, že Disney stáhl vlastně Kevina Feigeho od Sony, od jejich Spider-Mana, že už se na něm nebude podílet a Sony se ho bude muset dělat sami. To je jediná věc, co se ví. A je to hlavně kvůli tomu, že Kevin Feige má teď hromady nových projektů, na kterých musí pracovat, co se týče MCUčka, a na Spider-Mana nemá čas, což se dá pochopit, jelikož, když se kouknete na další fázi, tak Spider-Man v další fázi vůbec není. Tudíž dává smysl, proč by tam měli u Sony Kevina Feigeho. Jo? Takže oficiálně nikde není řečený, že by Spider-Man alias Tom Holland opouštěl Marvel Cinematic Universe nebo MCU. Nikde, v žádném oficiálním článku to není, je to pouze překroucená informace, kterou nám tady předhazují servery a nebo noviny. Nikde není nic řečený o tom, že by Tom Holland opouštěl MCU. Pouze, že Kevin Feige se nebude podílet na dalších filmech od Sony. Celý je to samozřejmě, by se mohlo říct, možná i trošku habaďura od Disneyho, který čeká právě, jak budou reagovat lidi. Sony i Disney čekají, jak se lidi zachovají, proto nevydali žádný oficiální oznámení ani prohlášení, nebo nějaký detaily ohledně toho. Čekají, jak budou reagovat, jak se zachovají. Samozřejmě lidi se zachovávají dosti negativně, jsou naštvaný, že by měl Spidey
opustit MCU, nebo že by prostě už nebyl součástí MCU. A nechávají to trošku tak jakoby volně ve vzduchu. Prakticky je to úžasný tak od Disneyho, stejně jako například s Jamesem Gunnem, který ho jakoby na oko vyhodili a pak ho se vzali zpátky, když se situace uklidnila, a podle mě stejně to absolutně bude se Spider-Manem. Oni teď pouze využívají toho humbuku, zjistí, jak lidi budou reagovat, jestli to začnou bojkotovat, a víceméně tohle to celé, co se teď děje, pomůže akorát Disneymu k tomu, aby skoupil celý Sony například, jo? Že prostě tímhle s tím Disney krásně zažene Sony do kouta a dostane tam, kde chtějí mít, aby prostě mohli zpátky vlastnit Spider-Mana. Tudíž aktuálně moje vyjádření k celé aféře Spider-Mana je takové, že počkám, jak se situace vyvine, počkám pár měsíců a jakmile budeme vědět nějaké nové oficiální info, tak tomu vydá své prohlášení. Protože teď je jakákoliv debata nebo nějaké tvrzení, že prostě Spider-Man končí, což není pravda, nekončí. Další strašná kravina jsou ty mémečka, kdy se prostě tomu Hollandovi posmívají, že nebude mít trilogie, že jediný zpravý Spider-Man je Tobey Maguire z Raimiho trilogie, který totiž zvládl udělat jednu trilogii. Což tak není pravda, protože Tom Holland natočil už 5 filmů se Spider-Manem, 2 byly jako Spider-Maní a v dalších 3 hostoval. Tudíž má už na kontě 5 filmů a minimálně jeden ještě bude natáčet, což samozřejmě potvrdil i samotný Tom Holland, že opravdu neopouští ani Sony, ani Disney. A i kdyby si Sony točili vlastního Spider-Mana, tak budou točit s ním. Takže se nemusíme bát, že by třetí Spider-Man nebyl, protože ten bude ještě 100%. Protože prostě Tom Holland má na to smlouvu. A teď už zpátky dalším novinkám, protože tady máme nově ohlášené další 3 seriály z Marvel Cinematic Universe, což je strašně vtipný, protože ještě nedávno nám bylo řečený, že fáze 4 je kompletní a už se do ní nebude zasahovat, potvrdil to Kevin Feige po tom, co ji oznámil, avšak teďko oznámili další 3 seriály, které teoreticky podle té liney budou ještě zapadat do fáze 4. Takže je celkem vtipný, že prostě nemůžeme nemůžeme furt jakoby si být jistí, že je to finální produkt, jo? Že ještě do té fáze 4 něco nezahrnou. Jo? Furt se to ještě může něco vměstnat třeba. Každopádně tyhle 3 seriály vypadají, že se budou odehrát ke konci 4. fáze. Jedná se o 3 seriály. S tím, že bylo řečeno, že pokud budou úspěšní, tak se může dosti pravděpodobně stát, nebo se stane, že se s těmi postavami setkáme i ve filmech Marvel Cinematic Universe. Ať už tam, neví se, jestli tam budou jenom hostovat, jako například Hawkeye, anebo jestli budou mít svůj vlastní, to se uvidí časem. Samozřejmě musí ty seriály být dobrý, musí se jim víc dobře, a pak třeba jakoby se ty postavy posunou někam dál do filmu. Nicméně teď už krásně vidět, že Marvel Cinematic Universe hodlá ty seriály konečně hodně propojovat s filmy, a je to hodně dobrý tak, jsem to zvědavý, jak to bude fungovat. A tyhle ty nový 3 seriály jsou Moon Knight, Miss Marvel a She-Hulk. Ke všem třem se rychle vyjádřím, protože o nich nevíme moc velký info. Takže spíš se vyjádřím k předloze, podle kterých, nebo ze kterých vychází, nebo podle kterých budou točení, nevíme. Protože samozřejmě Moon Knight má víc jakoby interpretací v komiksech, každý ho píše trošku jinak. Ale když to shrneme, Moon Knight je taková komiksová verze Batmana od Marvelu, akorát, že je tam opak bílej, má ve znaku takový ten měsíček a jeho background je to, že vlastně ta postava má něco společného s egyptskýma bohama, který ho jako vyvolali nějakou kletbou, nebo dostává o nich sílu, nebo tak nějak. Je to hodně drsný komiks, je to takový trošku, jak říkám, detektivní jako Batman, je hodně brutální, krvavý, Moon Knight se s tím hodně nepáře. Takže určitě bych ocenil, kdyby Moon Knight byl taky takhle drsný v tom seriálu, klidně aby byl seriál plus 18, aby byl prostě stylem Netflixových. Určitě se dá natočit i přístupný drsný seriál, protože co se mám vykládat, tak Batman je tuším přístupný a je poměrně drsný. Jakákoliv jeho inkarnace, takže podle mě to krásně nepůjde udělat i s Moon Knightem.
druhý seriál je Miss Marvel. Miss Marvel rozhodně nečekejte, že to bude nějaký background nebo něco z historie Carol Danversové, než se z ní stala Captain Marvel. Kdyby to mělo být z historie, tak jediný, kam se ten seriál může ubírat, nebo kde by se měl odehrávat, by byl vlastně by byla planeta Kree hlavní, jo, kdy ještě jakoby se nepovýšila na kapitánku a byla by v zárodcích, jo, prostě by byla ta agentka, která by tam pro ty Kree plnila mise. To by bylo podle mě opravdu šíleně nákladně točit celý seriál na planetě Kree. A hlavně už ten nápis, jak je stylizovaný Miss Marvel, to logo, napovídá, že se nebude jednat o Carol Danversovou, nýbrž Kamalu Khan, čili druhou Miss Marvel, která vlastně si veme to její přízvisko a stane se superhrdinkou. O této Miss Marvel vyšel v české jazyce dokonce komiks, který vydává tuším Crew, nebo Krev, chcete-li. Kamala Khan je tuším Intka, nebo něco takového. A má úplně jiné schopnosti než klasická jakoby Captain Marvel, takže není tak overpowered, spíš by její schopnosti trošku přirovnala k Mr. Fantasticovi, protože tuším, že se umí jako různě napínat, prodlužovat končetiny, možná trošku i měnit velikost. Nemám ji tak naštudovanou, pokud si chcete jakoby trošku představit, jak vypadá, tak mám její sošku. Takhle vypadá vlastně Kamala Khan alias Miss Marvel, tuším, že jsem ji tady i recenzoval už. Takže na takovouhle nějakou postavu se můžete těšit, uvidíme, jaký bude mít filmový design kostýmu, pravděpodobně bude vycházet z tohohle, jo? Samozřejmě třetí je She-Hulk, tý má samozřejmě tady taky sošku a ještě nějaký figurky. She-Hulk patří mezi mé poměrně oblíbené charaktery z Marvelu, takže jsem na ten, ze všech těch tří seriálů jsem na tenhle ten natěšený nejvíc a doufám, že ho udělají jako jednu vlastně komiksovou sérii, kde She-Hulk byla taková vtipná a zároveň ta komiksová série byla stylizovaná do různých soudních případů, jo. Takže za prvý She-Hulk tam měla dosti vtipné skeče, celý ten komiksový příběh byl hodně braný s nadsázkou a díky tomu byl hodně zábavný, takže doufám, že se spíš přikloní k tomuhle. Že nebude braná vážně a strašně jsem zvědavý, jak ji udělají, jestli to bude CGI, anebo prostě bude to nějaká nařachanější, namaskovaná ženská, protože She-Hulk po většinu toho komiksu bývala samozřejmě v zelené podobě, na rozdíl ze začátku od Bruce Bannera alias Hulka. Samozřejmě She-Hulk by to měla zvládat úplně jinak, úplně jiným stylem než Banner alias Hulk. Zatímco Banner Hulka moc neovládá, tak She-Hulk své proměny ovládá a je dosti normální, jo, když je zelená. Je naopak víc sebevědomá a silnější. Takže uvidíme, jak to udělají, koho vůbec obsadí do té role. Jsem strašně na to zvědavej. Bohužel zatím to vypadá, že She-Hulk z těch tří seriálů bude jako poslední, takže si ještě na to nějaký čas počkáme. Klidně bych byl rád, kdyby ten seriál režíroval James Gunn nebo třeba Taika Waititi, určitě by se na to hodili, aspoň by to bylo odlehčenější, jak říkám, ale necháme to na Marvelu. Kolikrát se Marvel spletl, že za tu dobu snad jenom jednou a to byly Inhumans, ty se moc nepovedly, jinak většina Marvel seriálů a filmů nebyly nikdy propadáci, maximálně průměrné věci. Co tu máme dál? Přesuneme se ke Star Wars, protože Star Wars máme několik novinek. Konečně byl oficiálně vydaný trailer na Mandaloriana a je opravdu, ale opravdu luxusní. Konečně ho můžeme oficiálně probrat, protože to, co ukázali na Star Wars Celebration, bylo všechno cenzurované a bylo to vytažení na černo a tak ty materiály nebyl. Nechtěl jsem se k ním moc vyjadřovat, měl jsem o tom teda přednášku na Festival Fantazie, kdo jste byl, tak víte doteďka všechny podrobné informace o Mandalorianu, které byly zveřejněné. Rychle to shrnu. Seriál se odehrává po epizodě 6, kdy padlo Imperium a začíná vznikat Republika. A samozřejmě zbytky Imperia se snaží dál operovat, fungovat a do toho vstupuje vlastně najemný žoldák neboli námezní lovec, přezdívaný Mandalorian, pravděpodobně jeden z
přeživší z nějakého klanu Mandalorianů, o kterým nevíme jeho pravý jméno, protože prostě The Mandalorian si přezdívá. Doufejme, že v finále zjistíme, že to není jako někdo jiný, jako že to fakt bude nějaký manďák, jo, Mandalorianec. Ale zpátky k tomu backgroundu ohledně seriálu. Mandaloriana si zahraje Pedro Pascal, mohli jste ho vidět například ve hře O trůny jako Oberyna nebo v druhém Kingsmanovi, kde hrál vlastně to agenta, který pak na konci zradil. Pedro Pascal je hodně dobrý herec, je hodně sympatický, mám ho rád, takže fakt se těším na jeho stvárnění Mandaloriana. Doufám, že třeba si během filmu třeba na konci si sundá i helmu, protože to zatím vypadá, že mu helma zůstane a tvůrci pojedou tím stylem jako například Master Chief z Halo, že mu nikdy nebude vidět obličej. No ano, není to špatný přístup, na druhou stranu Pedro Pascal je fakt sympatiák a byla by škoda, kdyby tam aspoň jenom neukázal kukuč. Další z posádky hlavních postav Mandalorianovi je vlastně herec, co si zahrál Dillona například v Predátorovi. Teď už je samozřejmě starší, hraje člověka, který dává Mandalorianovi zakázky z guildovního cechu námezních lovců. A třetí hlavní postava bude vlastně bývalý rebelský shock trooper, teďko na volné noze, alias jako nějaký žoldák nebo žoldačka. Tuto postavu stvární vlastně herečka, kterou například můžete znát z Deadpoola, kde v prvním filmu stvárnila Angel Dust. To je taková ta mutantka záporná, který vypadly z korzetu Cecky. Takže jako casting je samozřejmě úžasný, můžete se těšit například na robota IG, kterého stvární nebo nadabuje Taika Waititi, režisér Thora Ragnaroku, který vlastně v Marvel Cinematic Universe stvárnil Korga. Taika Waititi mimochodem bude režírovat i nějakou epizodu a o celý seriál se stará Jon Favreau, který například hraje Happyho a režíroval prvního a druhého Ironmana, takže opravdu posádka toho seriálu celkově, jakoby to ten tvůrčí tým a herci jsou opravdu úžasní. Kromě Jona Favreaua, který to režíruje, ale zároveň i píše, tak se na seriálu podílel i samotný George Lucas, který Favreauovi pomáhal s některými epizodami. Seriál bude mít celkem 8 dílů. Bude se vysílat na nové streamovací stanici Disney+. To je jediný kámen úrazu, který vidím, že prostě aktuálně Disney+ u nás nebude mít zatím podporu. Takže nám nezbyde, než prostě ten seriál vidět asi na černo. Pokud prostě se stane nějakýho kus pokus. Každopádně bych se nebál, že by ten seriál neuvidíme, protože my všichni jsme hodně šikovní a dokážeme si to zařídit, aby jsme ho viděli. Nebudu tady rozebírat jak. A co se týče ještě Mandaloriana, tak seriál, takový zajímavý perly, že například při natáčení seriálu zjistili, že mají prostě málo Stormtrooperů, tak si řekli, kde se ženeme další jakoby zbroje nebo herce, který je zahrajou. A samozřejmě obrátili se na 501. legii, což je kostýmová organizace Star Wars, která sdružuje záporáky, záporné kostýmy postav, který mají vlastně kostýmy licencovaný Lucasfilmem a musí být do detailů přesný jako filmový. Tudíž oslovili tyhle ty kostýmáky, nebo nejsou ani cosplayeři, ale je to podobný. A jestli by si nechtěli vlastně zahrát v seriálu, a tudíž tam vlastně by se mohlo říct v Mandalorianovi tím pádem hrála hromada Star Wars fanoušků. Což je takový hezký, už je to úžasný. Mimochodem Mandalorian z toho traileru a ze všech těch věcí, co jsme mohli vidět, vypadá jako celkem drsná věc, na rozdíl od ostatních Star Wars věcí, takže se strašně to těším, že to bude drsná pecka, nebude to moc pro děti. A na další věc je ta, že ta se tam používá minimum CGI, všechno jsou to praktické efekty. Jon Favreau udělal modely lodí, modely různých zvířat a ty vlastně točil klasickými efekty ve sklepě, stylem jako první tři Star Wars epizody, 4, 5, 6. Takže vlastně vesmír, ty lodi a všechno jsou vlastně miniatury rozejbaný, což je super, není to CGI a z těchto trailerů byste to ani nepoznali. Nebo pak to bude vypadat podle mě vodostrálnic, takže opravdu
palce nahoru. Ten seriál vypadá hodně dobře, vypadá jako kdyby měl ultra obří rozpočet tak filmy, ale přitom je to pouze práce geniálního režiséra, jo? Prostě bomba, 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 těším se na to, jsem na to natěšený. Tohle to je, jsem na to opravdu natěšený možná víc, jak na jakýkoliv další Star Wars projekty a filmy. Další věcí samozřejmě Star Wars, co bylo oznámený, je teď oficiálně konečně potvrzení, že bude další seriál, což je Star Wars třetí seriál, Obi-Wan, druhý seriál je totiž, opět mi vypadlo jméno, je to ta postava Cassian, ano, Cassian z Rogue One, samozřejmě nebude chybět v tom seriálu ani K2SO, to bude jako druhý seriál Star Warsácký, a třetí bude právě Obi-Wan, který bude sledovat příběh Obi-Wana po epizodě 3. Jsem trošku k tomu skeptický, protože Obi-Wan po epizodě 3 by měl furt zevolat na Tatooineu a hlídat Luka, takže mi přijde, že to zas není tak jako pestré nebo zajímavé, ale uvidíme. Každopádně Obi-Wana si opět zahraje Ewan McGregor jako v epizodě 1, 2, 3, takže se máme na co těšit, aspoň herecké obsazení bude parádní. Mimochodem ještě k Mandalorianovi, první série se bude vysílat od 12. listopadu a už se začíná pracovat na druhé, takže bomba, neskončí to jen u 8. epizod, můžeme se těšit na druhou sérii. Poslední věcí ze Star Wars, která byla teď nedávno zveřejněna, jsou nějaké nové informace o 9. epizodě ze vstupu Skywalkera nebo Rise of Skywalker. Viděli jsme nový plakát, kde můžete na plakátě vidět Rey a Kyla, který bojují na nějakých troskách Hvězdy smrti pravděpodobně, a nad nima je vlastně hlava císaře, která na ně schlíží. Takže už máme z plakátu potvrzení 100%, že nějaké podobě tam opravdu císař bude, císař Palpatine. Mimochodem lidem připadá ten pohled toho císaře, prostě ten císař na tom plakátě je takový strašně animovaný, takový divnej. Je to tím, že to vypadá podle jedných neoficiálních informací, že tenhle ten císař, který ho tam vidíte, není živý, ale že prostě lajdáci, kteří dělali ten plakát, prostě jenom vzali Hot Toys figurku a naranžovali prostě do toho plakátu, jo, naklíčovali tam, a právě aby to nebylo poznat, že tohoto je figurka, tak do ní dali strašně moc grafiky, jo, aby to zamaskovali, takže prostě na oficiální plakát použili fotku Hot Toys figurky Palpatina, protože ještě neměli oficiální ksicht toho herce, asi ještě nebyl namaskovaný nikde, nevím, už musel být, protože tu epizodu 3 už musel mít hotovou, nevím, uvidíme. Každopádně je to takový vtipný. Údajně tam promítali nějaký nový trailer na epizodu 3, kde bylo nějakých trošku víc scén nových. V jedné scéně má údajně C3PO červené oči, takhle začne debatovat, jak je to možný, bude zle, bude mít nějaký třeba likvidační program, 3PO bude badass. Máme potvrzený, nebo bylo řečený, že 3PO tam bude víc v té epizodě. Tenkrát nám ukazovali nějaký plakát, který teďka se neměsil oficiální nebo ne, kde 3PO držel kuši. Možná opravdu dostane nějaký útočný program, a když ho bude mít aktivovaný, tak mu budou svítit černé oči a bude dokonce bojovat, fakt bude třeba BTS, uvidíme. Nebo ty černé oči nemusí znamenat vůbec nic. Další věc, co v tom traileru je vidět, je samozřejmě hlas Palpatina, který mluví na Rey a neříkají nic pěkného, říkají něco ve stylu, jakože prostě jakože její osud se naplní a tak dále. Můžeme tam vidět v tom traileru údajně hromadu křižníků prvního řádu. A největší největší scéna, která prý vzbudila největší ohlasy a největší debaty, bylo to, když tam ukázali Rey v temné robě, v černé, s červeným světelným mečem, který je dvojitý. Může se z něj udělat dvojitý světelný meč, ale nefunguje tak, jako světelný meč Darth Maula. Protože tenhle ten světelný meč je skládací úplně jiným stylem. Máte tady takhle tu rukojeť, ta je takhle vohlá, takže vlastně je takto vohlá a můžou vám mít vlastně obě čepele takhle zároveň. A nebo se dá takhle vohnout zpátky, tudíž se jakoby to narovná a máte vlastně dvojitý světelný meč. Tenhle ten trailer možná teďko někdy unikne i na net, nebo ho vydají oficiálně, takže tyhle ty nový záběry uvidíme na vlastní oči. Takže budeme moc nad tím debatovat líp. Každopádně teďko, když točím to video, byla ohlášena další věc, a to byly podrobnosti o Black Pantherovi 2.
moc z toho nevím, akorát jsem viděl fotku, že ho oznámili a nevím, jestli k tomu řeknu nějaké podrobnosti. Každopádně D23 fakt žije, oznamují tam další nové věci, takže uvidíme, co se třeba ještě dalšího dozvíme, třeba po tom, co otočím video, uniknou na net informace nějaký úplně nový, který jsem ještě se nenacpal. Nicméně snažil jsem se vejít s tímhle s tím videem co nejaktuálnější. Samozřejmě tohle video je opět dlouhý, i když jsem se to snažil říct co nejrychlejší. Co si ta diváci o tom myslíte vy? Doufám, že jsem vám tady objasnil některé věci. Třeba jste se dozvěděli něco, co jste nevěděli. Jak říkám, s tím Spider-Manem si nelámte hlavu. Absolutně to ignorujte, uvidíme po pár měsících, co z toho vyleze. Rozhodně bych se neplašil, že Tom Holland končí z roli Spider-Mana, protože to tak není. Takže těším se na vás u dalšího videa. Mějte se!